Thank you, Michael. Good morning, everybody. It's good to see you this morning. I'm very excited uh, to be speaking here at City House, which is a very special church. And I'm very grateful to Michael for the invitation, the opportunity, and Camilla.

Uh, no a protože neumím česky a někdo o vás mluví a, a všichni se smějou, tak jste z toho trošku nervózní. a tak si říkám, že asi si dělal srandu z mých vlasů a jsem s tím v pohodě, protože jsem na to zvyklý. Yeah, it <laughs> Well, maybe I do speak a little bit of Czech then, hey? No, tak možná mluvím trošku Česky, yeah, yeah, you're good. And uh, some of you speak English, but I don't speak English, I speak Australian, a little a bit different. In Australia, we like to take whole sentences and turn them into single words. Uh, my tak trošku zkracujeme v Austrálii, jsme zvyklí zjít z větu a ji tak, tak, tak jakoby stlačit do jednoho slova, no slova. Gaps, no breathing, just one long word. Když mluvíme moc, nedýcháme a nejsou tam moc žádný mezery a tak. So pray for Michael, who has to translate. Jo, the takže hlavně myslete, prosím, když překládám, nebo myslete na Michaela, ano. But I am from Sydney and I'm part of a church there called Horizon Church. A každopádně jsem teda ze Sydney a jsem součástí církve, která se jmenuje Horizon Church. And uh I live on the coast, a couple of hundred meters away from the ocean. A bydlím, uh bydlim vlastně na pobřeží, několik set metrů od uh, od oceánu. And so my favorite pastime or hobby is surfing. Takže rád surfuju. Not a lot of surf in the Czech Republic. Uh, že? So I left my surfboard at home. Uh, ale jsem si doma, teda, and also at home, my family send their love. I have a photo to show you of my family. It's my wife, Milani, we've been married 12 years. She's actually half Dutch and half Pacific Islander. Uh, ona je uh, z poloviny holanděnka a z poloviny yeah. uh, Tongen, uh, jo, a potom z oblasti oceánie vlastně. Ty takový ty malý ostrovy v Oceánii. So from the side, Takže je vysoká jako by z té uh, holandské strany. Dark from the Tongen side, a potom z té oblasti Tongy je vlastně tmavší. So she looks, like a holiday. A vacation. She looks like a vacation. Takže vypadá jako dovolená. Mm. Okay. And, uh, <laughs> and then we have three daughters we pak have lacey máme who is six tři dcery. Máme lacey, který je šest and let. then we have magnolia who is three magnolia jsou tři roky. and then we have juniper who was 12 weeks a old yesterday má tři měsíce. Včera měla tři měsíce. Yeah, so i miss them but i'm very excited to be with you all and uh, they send their love and uh, that's us I'm started to speak this morning about the disciple Peter. Ah, dneska ráno budu mluvit a semocráže budu mluvit o apoštolu Petrovi. Before I begin, I just want to talk to anybody who is here and maybe you're new to church or you're new to faith. A nezačnu tak chtějí říz pár slov k těm z vás, kdo jste spíš novější v církvi a nebo jste noví ve víře. I want to encourage you to have an open heart. A chci vás pozbudit, abyste měli otevřené srdce. I didn't grow up in church. Já jsem nevyrostl v církvi. Uh, my parents and one of my brothers, through a set of circumstances, found themselves in a church just like this many years ago. And my parents had a real powerful experience of something that really impacted their life. A moji rodiče měli osobní zkušenost s Bohem tehdy. And they came home and they said to me and my older brother, you have to come with us to this church. A pak se vrátili domů a pamatuju si, že řekli mě a mému staršímu bráchovi, musíš s námi jít do církve. And we didn't want to go. We said, no, church is boring. We don't want to go to church. A my jsme řekli, ne, v žádném případě nepůjdem, nechtěli jsme, řekli jsme, církev je nudná, nepůjdu. But my little brother told me that this church has drums. Ale můj mladší brácha mi řekl, že v té církvi se hraje na bicí. No, I didn't believe it. I said, no, James, church, churches don't have drums. A tak jsem říkal, ne, to není, není možný, kámo. Řekl jsem bráchovi, ne, nevěřím tomu. But he said, this one does, and so I went along. A, ale řekl, tahle církev fakt má bicí, tak jsem tam šel. And what I experienced was very different to anything I had experienced before. A to, co jsem tam zažil, bylo úplně jiný od všeho, co jsem zažil předtím. I had a lot of questions. Měl jsem hodně otázek. A lot of things I needed to learn hodně věcí, které jsem se potřeboval naučit. Parinama h, ale v mím srdci something it started to stir. Něco se začalo hýbat. And I eventually came to believe a tak jsem přišel k víře nakonec. K víře v Ježíše a můj život už od té doby nikdy nebyl stejný. Takže možná jste dneska přišli, přišli jste s kamarádem. Možná vás sem přitáhli kamarádi anebo jste možná si řekli hele tak porudy jsou tam ty bicí. Ale whatever the reason that you're in the room an open heart. Ale jakákoliv vlastně jakýkoliv je ten důvod, že jste dneska tady, tak vás chci pozbudit, abyste měli otevřené srdce. Maybe today God will speak to you. Protože možná dneska Bůh k vám bude mluvit. Well, I'm excited to talk about Peter over the last couple of weeks. We've talked about Matthew and John. Uh, já dneska budu mluvit o apoštolu Petrovi. Minulý týden bylo kázání o apoštolu Janovi a ještě předtím apoštolu Matoušovi. So Chenza preached uh, over the last couple of weeks. I listened back to his sermons, but couldn't understand a thing because I don't speak Czech. Uh, já jsem si snažil, takže mluvil vlastně Čen za ty poslední dva týdny, já jsem se to snažil poslouchat, akorát uh, nerozumím česky, takže jsem ničemu nerozuměl. Takže jako říkám si, že asi kázal dobře, ale nejsem si jistý. A dneska budeme mluvit o Petrovi, o vášnivým učeníkovi. Nebo tak, jak jste to dali vlastně na vaše sociální sítě, horká hlava. And, uh, you know, this morning, what I want to do is I want to read a scripture from Matthew chapter 16, where Jesus talks to Peter. A chci mluvit, uh, z z 16. And uh, it is found in Matthew chapter 16, verse 13 to 19. Do you want me to read it so you can Kde... listen? Oh, no, it's okay. Kde... And, uh, um... Pastor Michael has two daughters. Chenza has two daughters. I have three daughters. <laughs> You know, in Australia, uh, I'm called a girl dad. And it's the best way to live. A je to nejlepší působ, jaký můžete žít. And as I get older, they're going to look after us, right? A když potom budeme staří, tak se nás that's the plan. All right, let's read Matthew <laughs> chapter 16, verse 13 to 19. 16, 13, 19. I'm going to let Michael read that for you. Když Ježíš přišel do oblasti Cezareje Filipovi, ptal se svých učeníků, za koho lidé pokládají syna člověka. Oni řekli, ti za Jana Krtitele, jiní za Eliáše, jiní za, za Jeremiáše nebo za jednoho z proroků. Řekl jim, a za koho mě pokládáte vy? Šimon Petr odpověděl, ty jsi Mesiáš, syn živého Boha. Ježíš mu na to řekl, blahoslavený jsi Šimone Bariona, protože ti to nezjevilo tělo a krev, ale můj otec, který je v nebesích. A já ti pravím, že ty jsi Petr a na té skále vybudují svou církev a brany po světí ji nepřemohou. Udělali jste někdy rozhodnutí, které jste si v tu chvíli úplně nepřemýšleli a hodně brzo jste ho litovali? Když jsem já začínal vlastně přicházet do církve, tak jak jsem říkal, já jsem tam nevyrostl. Bylo to pro mě nový. A byl jsem docela problémový tehdy. Uh, my passions were motorbikes and vandalism. Moj, moje taková vášeň byla uh, vandalismus a motorky. And uh, I remember after coming to church for maybe about nine months, I was sitting on a, in a Sunday service. A bylo to v době, kdy už jsem v církvi byl tak už do konce devět měsíců a seděl jsem seděl jsem vzadu na jedné na jedné bohoslužbě. And my friend, who also liked to cause trouble, he had an egg. A můj kamarád, který taky docela jako dělal problémy, do církve normálně přinesl vajíčko. A ten kamarád mi řekl, já to vajíčko hodím po pastorovi. A já jsem chtěl jakoby zapůsobit, udělat dojem na toho kamaráda, tak jsem řekl, ne, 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 já to vajíčko hodím. So takže normálně like this, uprostřed bohoslužby, podobně jako tahle. I got the courage to throw this egg at my senior pastor. Tak jsem normálně sebral odvahu a hodil jsem to vajíčko po pastorovi. In the kázal. moment that it left my fingers, I knew it was a bad idea. <laughs> a přesně v ten moment, kdy jsem to vajíčko hodil a opustilo moji ruku, tak jsem si uvědomil, že to nebyl dobrý nápad. But it was too late. It was flying through the air at that Jenom, point. Je, I could do nothing about it. Už bylo pozdě a ono už to letělo. And in slow motion, I watched this egg just fly and eventually it hit my se senior pastor, explode everywhere. And I thought everyone would find it funny that everyone would laugh. A si myslel, se jako no one laughed. A se everyone looks at me. A na and I just duck. <laughs> já jsem se jako sklonil dolů. And sitting a couple of seats past me was a youth leader. A uh, několik řad, řad ode mě seděl uh, jeden z vedoucích mládeže. And he was a machine of a man. A byl, uh, byl jako dost velký. His name was Gus. Menoval se Gus. And we used to call him Gus the machine. A my jsme mu říkali Gus mašina. He was in the military. On byl v armádě. And there was a rumor going around that he used to sleep standing up with his eyes open. A šel o něm jako takový příběh, že on dokázal stát, uh, dokázal spát ve stoje s otevřenýma očima. This guy was not human, he was big. To jako nebyl úplně normální člověk, to nebyl člověk, byl yeah. prostě fakt velký. And he grabbed me and he said, bad move, I'll talk to you after the service. <laughs> Přišel za mnou, vzezadu mě vzal a říkal, tohle bylo špatný, kamaráde, promluvíme si po službě. I got in big trouble, man, he, he got me in big trouble. A byl jsem fakt v problémech tehdy. And I, I had to apologize to our senior pastor, I went up and I said, I'm, I'm the one who threw the egg, I'm very sorry that I threw the egg at you. A já jsem se musel samozřejmě i tomu pastorovi svýmu omluvit a musel jsem říct, co jsem já, kdo dohodil to vajíčko. A já nikdy nezapomenu na to, co mi, co mi tehdy on vlastně řekl, protože on říká, podívej, hele, není to ta nejchytřejší věc, co jsi kdy udělal. let stop you from becoming who God wants you to be.

Uh, domluvíme se tak, že uh, já tě odpustím, oba dva na to zapomenem. So is that okay? I said, yes, that's okay. <laughs> a, a, ty budeš pokračovat. A, a já se, a řekl, je to v pohodě? A jsi říkal, jo, to je, to, to je dobrý. And about to je six, pohodě. seven years later, I became the youth leader of that church. <laughs> a asi šest až sedm let potom já jsem se stal pastorem mládeže v té církvi. But I don't know about you, I have experienced times like that when I get caught up in the emotion of a moment and I do something that I later regret. A ne jak vy, ale já se v životě obča sam do situace, kdy se vlast zachovám nějak v momentálních occiích, v nějaký situaci, a uvědom si hodně brzo, že jsem se tak zachoovat netě. When we look at the disciple Peter, one of the things that you recognize is that he often, Acted on impulse. A když se podíváme na život apoštola Petra, tak jedna z těch věcí, kterou si uvědomíme, je, že on dost často jednal impulzivně. On byl dost uh, ovlivněný ve svým jednání s svýma emocema. When circumstances were good, he felt strong. Když byly ty okolnosti jeho dobrý, tak se cítil silně. A když se uh, ty okolnosti nevyvíjely dobře, tak se cítil slabě. He would often make emotional decisions. A dost často dělal emocionální rozhodnutí. You know, I love how the Bible take out Moc se mi líbí na Bibli to, jak vlastně ne, jakoby biblický příběhy nepřeskakují lidský selhání. It's easy číst Bibli a říct si, jak ty lidi od nás jsou, jakoby v té Bibli jsou jako dokonalejší a nebo jsou jiní než my. But the Bible, unlike a lot of other religious texts Bible, na od dalších, uh, textů, include not just people's good things, but also their average things or weak things. Tak, uh, and we can draw great encouragement from seeing that the people in the Bible were normal people, just like you and I. A můžeme z toho mít hodně pozbuzení do našeho vlastního života, když si uvědomíme, že ty lidi v té bibli byli úplně stejní jako my. They Nebyli nebyli dokonalí, ale Bůh je miloval a Bůh je používal. A to je dobrá zpráva pro ty z nás, kdo nejsme dokonalí. And so Peter would often make these decisions when he walked with Jesus that were emotional. A tak Petr udělal dost často nějaký rozhodnutí ve svém životě, které byly založeny na emocích. And he would feel great and do something great. Cítil se skvěle, udělal něco but then circumstances would change. Ale pak se okolnosti. And he would lose his courage. A on odvahu. One story is when the disciples were on a boat and Jesus came to them walking on the water. And Peter, inspired by Jesus, feeling bold, said, Jesus, call me onto the water and I will come to you. A Petr, který byl nadšený z toho, že vidí Ježíše, který jde po vodě, tak si řekl: Ježíši zavolej mě a já půjdu taky za tebou. A on udělá takový odvážný krok a vykročí z té lodi a jde k Ježíšovi opravdu po vodě. A cítí se dobře. Ale potom samozřejmě vidí ty vlny. A začíná se bát a začíná se topit. And he starts to think. Začíná se topit. And he starts to cry out for Jesus to help him. A začíná volat Ježíšovi, aby mu pomohl. He goes from such a high high to a low low. Jde prostě strašně rychle z výšky padá na zem. Just before Jesus was crucified, Peter says to Jesus, I will never deny you even if I have to die. A další příběh, těsně před Ježíšovým ukřižováním, uh, Petr mu říká, já tě nikdy nezradím. He was feeling strong. Cítil se silně tehdy. So he made decisions a tak udělá to rozhodnutí, that were to his emotions. který nějakým způsobem je navázaný na ty jeho momentální emoce. But that night when Jesus was arrested, ale tu noc, kdy Ježíš byl začený, changed, se mění okolnosti. And he felt weak. A najednou on se cítil slabý. A za jednu noc je třikrát popře. Zapře. Peter had ups and downs. Petr měl nahoře, ale měl i dole. And his decisions were always attached to his circumstances. A jeho rozhodnutí vždycky byly nějakým způsobem navázány na jeho okolnosti. Sometimes when we're feeling good, we do things or commit to things that are too much. Někdy, když se cítíme dobře, tak jsme schopni udělat rozhodnutí, které jsou příliš. And sometimes when we're feeling down or flat, we feel like we can never again rise up. A někdy, když se cítíme dole, tak jsme schopni si říct, nikdy už se nedokážu dostat nahoru. Are part of our human emoce jsou součástí našeho života. Are emotions wrong? Jsou emoce špatně? Are not wrong. We are with emoce nejsou špatně, jsme stvoření jako emocionální bytosti. Jesus Ježíš sám doplna zažíval emoce. He was full of joy. Byl plný radosti. He would make jokes. Dělal vtipy. You know, Jesus used to give his disciples nicknames. Uh, Ježíš třeba dával přezdívky svým, svým učeníkům. As, a ve, as a very Australian thing to do. To je docela australská věc. We give everyone nicknames. Protože my vše, všem dáváme přezdívky. This is Miko. No, it's not. Miko nickname. Is it? Yes. Aha. <laughs> In Jsem Australia Miko. we give nicknames. Jesus was fun, full of joy, but he also wept. Ježíš byl, uh, dělal vtipy, ale taky zároveň Dokázal plakat. He also grieved. Dokázal truchlit. He also felt anger. Dokázal se, se, zlobit. So if Jesus has emotions, we can't say that emotions are wrong. Takže pokud Ježíš byl plný emocí, tak my nemůžeme říct, že emoce jsou Jesus experienced the full spectrum of emotions. Ježíš prožíval celý spektrum emocí. But the Bible teaches us in Hebrews chapter 4 verse 15 it says. Ale v se píše v knize Židům Židům, talking, about Jesus, Ve čtvrtý kapitole. Tak tam se píše my nemáme takového velekněze, který by s námi nemohl soucítit v našich slabostech. Ale takového, který ve všem prošel zkouškami podobně jako my. Yet he did not sin. Ale nezřešil bez hříchu. Jesus doesn't ask you to deny your emotions. But He teaches us that you are not defined by your emotions. It's okay to have emotions and to be emotional. But your emotions are not meant to lead you. Jesus examples this in the Garden of Gethsemane, but the night before He dies. noc předtím, než umírá v zahradě Getsemane. Clearly he is feeling the weight of responsibility. V té chvíli je vidět, že on nese tu tíhu zodpovědnosti. And he says, God, can you take this burden from me? A říká, Bože, můžeš to ode mě dát pryč to břemeno? He had and felt emotions. Měl tu emoce cítili. But what did he do? A co udělal? He said, Lord, not my will, but your will be done. Řekl nakonec, Bože, ale ne, ať se stane moje vůle, ale ať se stane tvoje. He engaged his emotions, but he wasn't led by his emotions. On se potkal se svýma emocema, ale nenechal se jima vést. You know, this is different to what the world teaches us today. A tohle to je odlišný od toho, co nás učí naše společnost. That you are what you feel. Že seš to, co, jak, to, jak se cítíš. That your feelings define you. Že tvoje emoce, tvoje pocity tě, tě definujou. That your feelings determine who you are. Že tvoje pocity definují Definuje ho to, kim seš a co budeš dělat. And Peter Bill často definovaný svými mocemi. He had emocema. high highs. Měl hodně ty momenty nahoře. And he's like Jesus, if everyone else leaves you, I never will. A říká, i když tě ostatní zradili, já tě nezradím. He probably thought he was better than he actually was. Vesculdesion si asi myslel, že je lepší než byl. And he had low lows. Ale měl taky hodně ty momenty dole. Peter said, "Away from me, Lord, I am not worthy."

je, že Ježíš mluvil k Petrovi způsobem, který zdůrazňoval to, kým Petr opravdu byl. Ježíš se s ním potkal v jeho emocích, ale vedl ho k tomu, kým opravdu byl. Ježíš věděl, že Petr byl k tomu být evangelista. And from their very first meeting, Jesus always spoke to Peter as if he was an evangelist. He said, You're a fisherman, but I'm going to make you a fisher of men. Lidí. And he spoke to not who Peter felt that he was, but who Peter was called to be. A on v tu chvíli promluvil ne k tomu, kým se Petr cítil být, ale k tomu, koho v Petrovi viděl, kým se Petr měl stát. Who he was to be. Kým byl Petr vlastně stvořený, aby byl. Who he really was. kým opravdu byl. He was also called to be a leader. Taky byl uh, povolaný k tomu, aby byl vedoucí. And we read in the story this morning when Jesus was speaking to Peter that he calls him Peter the rock, no longer Simon the reed. Uh, Simon, what is the reed? Uh, say, um, piece of grass. Mm -hmm. a vlastně a on, on vidíme v, těch tom příběhu, co jsme dneska četli, že, že on mu říká, budeš se odteď jmenovat vlastně Petr, což znamená kus skály, a nebudeš už Šimon, což je vlastně jak kdyby uh, jako tráva, která se, která se uh, hýba ve větru. emotions, circumstances. Říká, Simon. Cítíš se jako ten Šimon, který se prostě, který se potácí v tom. But he větu. said the same way that you have had a revelation about who I am, I am now going to tell you who you are, who you really are. A cenně tak jako ty si zjistil, kdo já jsem, tak já mám nový zjevení pro tebe ohledně toho, kým ty se budeš stávat. And he calls him Peter, a rock, strong, firm, someone that can lead. A říkal, dávám ti jméno Petr, někdo, kdo je pevný, a kdo je stabilní, kdo může vést. He knew that Peter was called to be a pastor. A taky věděl, že se Petr má stát pastýřem, který se stará o ostatní. And no matter how many times Peter failed, Jesus would continue to call him a pastor. A nehledě na to, jak, jak moc Petr selhával, tak Ježíš ho, ho dál jako volal do tohohle toho příběhu. After Jesus had denied, Peter had denied Jesus three times, Jesus comes to Peter. Potom, co ho vlastně Petr Ježíše třikrát zradí, tak Ježíš přichází k Petrovi. And he says to him, feed my sheep, take care of my lambs, feed my sheep a říká mu, pas moje ovečky, starej se o moje ovce. And even though he had made a mistake, he puts him back in that position of pastor. A to je vlastně po momentu selhání a ono vlastně vrací do toho příběhu a říká, ne, tohle to seš ty. Jesus spoke to Peter beyond the immediate circumstance into who he really was. Ježíš mluvil vždycky k Petrovi mimo ty jeho okolnosti, ale mluvil k tomu, kým Petr opravdu měl být. And this is the same way that Jesus speaks to you and I today. A tohle je ten stejný způsob, kterým Ježíš mluví k tobě a ke mně dneska. Můžeme se nacházet v situaci, která je úplně vlastně určena naším okolnostmi. Jeden den jsme silní. And we're on fire for God. A jsme blízko Bohu. A další den se můžeme cítit úplně slabý. But every time we return to Jesus. Ale pokaždé, když se vracíme k Bohu, he reminds us who we really are. Vracíme se ke Ježíši, tak on připomíná, kým opravdu jsme. His sons and his daughters in faith. Že jsme Boží děti, především synové a cery. It's okay to come to Jesus in your emotions. Je v pohodě přijít k Ježíši se vašimi emocemi. You can be honest and real with Jesus. Můžete být uh, upřímní a reální s ním. But Jesus will meet you in your emotion and take you back to your true identity a Ježíš vás vezme v těch emocích a povede vás zpátky k vaší opravdové identitě. The amazing thing about Peter is that he eventually did fulfill his purpose. A ta skvělá věc na Petrově příběhu je, že on opravdu nakonec naplnil ten svůj příběh, ten svůj to své poslání. Jesus called him an evangelist and one day he preached and 3000 people in that one day became believers of Jesus. Ježíš ho nazval evangelistou a Petr potom káže a 3000 lidí se reálně obrátí. Jesus called him a leader and he went on to become the leader of the other disciples in the early church. Ježíš ho a Petr se těch po na Jesus called him a pastor and he went on to pastor the Jewish people and to take the message to the Gentiles. Ježíš ho nazval pastýřem a on se opravdu ocitl situaci, kdy se staral o, o, o lidi a vedl vlastně a nesl poselství Evangelia dokonce i pohanu. circumstances. Petrův život nejdřív uh, nějakou dobu šel tak, že prostě šel nahoru a dolů podle podle toho, jaký byly jeho okolnosti, do toho, že prostě šel k naplnění toho, kým se, stáv, kým se měl stát. So what changed? Did his circumstances change? Takže co se stalo? Změnily se jeho okolnosti? No, in fact, they probably got more volatile. Ne, ve skutečnosti ty okolnosti byly pravděpodobně ještě těžší v té druhé půlce jeho příběhu. One day he's seeing 3000 people become believers in Jesus. Jednoho dne 3000 lidí skrze jeho kázání uvěřilo. The next day he's thrown into prison for his beliefs. Ale další den šel do vězení za svou víru. The next day, he's miraculously escapes prison. Další den, uh, byl zázračně z vězení. And then the next day, he's persecuted for what he's doing. His circumstances up, down, up, down. One minute, he's praying for people and they're being healed. And eventually, his life is taken from him for his faith. A nakonec to končí tím, že vlastně byl zabitý, ukřižovaný za svou víru. It wasn't the circumstances that changed, it was something inside Peter that changed. A nebyly to ty okolnosti, které se změnily, bylo to něco uvnitř Petra, co se změnilo. So what happened? Co se teda stalo? Acts chapter 2 happened. Stalo se, stalo, stali se skutky druhá kapitola. When the Holy Spirit was given to the disciples. Když byl na učedníky vylitý Duch Svatý.

But God, by the Holy Spirit, wanted to, for him to live life with Jesus. Every single day, the Holy Spirit within him, leading him. You know, you and I, we have circumstances in our life that are difficult. We have things that are good and things that are hard. Máme věci, které jsou super, máme věci, které jsou těžké. A my nějakým způsobem často jednáme a reagujeme emocionálně. the Ale zázrak v evangeliu. Jesus did for us. Zázrak té dobré zprávy toho, co Bůh udělal pro nás. Je to, že nás obnovil náš tak s Bohem. A i když Lžem, jako Jesus Petr, comes to us and He lifts us up. Tak přichází a zdvihna, zdvihá nás. And His Spirit lives in us a jeho duch je v nás. to guide us and lead us through life. Aby nás vedl skrz život. All of life's ups and downs. Přes ty vrcholi, přes ty pády. And while we have emotions, a I když máme ty emoce, we are no longer subject to our emotions. Tak otrokem těch emocí. Our are not our God, that our life. Protože ty emoce nejsou Bohem, který určuje náš život. But the of God in our life Ale Boží přítomnost v našem Can lead us into our Nás může vést k našemu smyslu. K God, našemu God helps us to resist our emotions and our urges. A Bůh nás vede a může vést tomu, abychom odolávali tomu, tomu, k čemu nás emoce vedou. God Bůh nás vede k tomu, abychom měli moc nad našimi impulzema. Titus 2 Listitovi, uh, druhá kapitola, od 11. do 12. verše. Tam se píše, zjevila se totiž Boží milost, která přináší záchranu všem lidem a vychovává nás, Abychom se odřekli bezbožnosti a světských žádostí a rozvážně, spravedlivě a zbožně žili v tomto věku. Už máte teďka schopnost říct ne, když vaše emoce chtějí kontrolovat váš život. A Petr se tohle naučil. A i když to byl emocionální bratr, tak Boží moc v něm Helped him. Pomohlo, to overcome his emotions and live the life God had called him to live. How does this work in our life today? I don't know about you, but I still feel emotional at times. Sometimes happy, sometimes sad. Sometimes frustrated or angry and it's easy to act out of our emotions but, but there's another way and god is faithful to help us find the other way i remember one time uh, in my role i had a, a team member who was very frustrating Tak jsem měl v týmu člověka, který byl hodně frustrovaný. And they had let me down a couple of times on very important responsibilities. A několikrát ten člověk uh, mě hodně zklamal v hodně důležitých věcech, kterým měl na starosti. In my emotion, I wanted to call them and tell them that this wasn't okay. V mých emocích jsem chtěl si je zavolat a pekni jim to vědět But I felt the emotions overwhelming me. A když jsem cítil ty emoce, kterými náučilomali. And so I learned something. Se něco Když se cítím hodně emocionálně. ať je to hodně nahoře nebo hodně dole. Tak trošku po Trošku po za Boha, let him lead me. A nechat ho aby mě vedl. Takže předtím, než jsem zavolal tomu člověku. Tak jsem nejdřív šel na procházku a šel jsem a se za toho, toho člověka pray for modlit. A modlil jsem se za něho jménem začal jsem se ho modlit, začal jsem mu žehnat, that God would be with them, aby s nima Bůh byl. And while I'm for them, a když jsem se za ně modlil, Tak jsem vnímal, že mi Bůh něco říká pozbudivýho pro ně, co jim mám říct. Něco jedno z jednoho biblického příběhu. Takže po téhle procházce jsem zavolal tomu člověku. If I hadn't prayed, I would have been angry. Se nešel modlit, byl bych dost naštvaný. But because I had prayed and been in the presence of God, ale jsem se modlil, I start by sharing this encouragement. And the person I was speaking to was a strong man. I had rarely ever seen him show emotion. But after I speak this encouragement, on the other side of the phone, I hear him burst into tears. Ale v momentě, kdy jsem sdílel to pozbuzující, tak jsem vlastně na druhém straně telefonu jsem slyšel, jak, jak prostě propukl v pláč. A otevřel se ohledně věci, které prožíval, těžké věci, které prožíval v rodině. Něco, co ho tak strašně se ho týkalo. A slyšel jsem, co řekl a strašně jsem byl věčný Bohu, že jsem se tehdy šel modlit. Because if I just done what I felt to do. Protože kdybych jenom udělal to, co jsem se, jak to, jak jsem podle toho jednal, jsem podle toho, jak jsem se cítil. I just would have made it harder for this man. Tak bych mu to ještě udělal těší. I would have hurt this man. A ještě bych ho zranil. But by doing what God led me to do. Ale tím, že jsem udělal to, k čemu mě Bůh vedl. Healing came to this man. Tak přišlo uzdravení k němu. And is a picture of what God has called us to. A tohle to je obraz něčeho, k čemu nás Bůh povolává. To not live according to our emotions. Nenechat se unášet jenom našimi But emocema. to invite God to lead us. Ale a pozvat Boha, aby nás vedl. In his ways. Jeho způsobem. And so this morning. Takže dneska. While we are gathered here in church. Když jsme tady spolu v církvi. We are emotional people. Tak jsme emocionální, každý z nás. It's okay to feel good sometimes and not good other times. Je to v pohodě cítit se tak nebo tak. And Jesus wants you to bring your emotions Ale Ježíš chce, abys k němu vzal ty svoje emoce. To jsi real. Abys byl opravdový. Nechce, doesn't jsi abys byl dokonalý. Ale chce, abys byl opravdový. honest with God. God you. Religion, a když se s ním s Bohem opravdovej God A upřímnej, tak tehdy se s tebou může potkat. in Někdy v náboženství. Si lidi myslí, že musí si dát nějakou masku. Present themselves as perfect. Musí se nějak prezentovat. Try and impress God. Aby udělali dojem na Boha. God knows already. Ale Bůh už ví. What's going on in your life. Už stejně ví, co se v tobě děje. He knows of the brokenness. Stejně ví, o té he of the disappointment. Stejně ví o tom sklamání. Stejně ví o tom A Ví o těch dobrých a i o těch špatných věcích. Really to co opravdu chce je tvoje upřímnost. že prostě přijdeš k němu takový jaký jsi. a prostě budeš upřímný. You ask whatever questions you need to ask. prostě budeš opravdu a zeptáš se na jakoukoliv otázku, kterou potřebuješ. And when you do that, a když to uděláš, you're inviting God to be real back to you tak ho zveš k tomu, aby on byl opravdový. A tohle to potom změní tvoje srdce. with a real God. Setkání s opravdovým Bohem. Not a religion. Ne se náboženstvím. Not someone else's idea of God. Ne s nějakou jinou myšlenkou někoho jiného Bohu. But God who is real in your life. Ale Boha, který je opravdový. And as you walk with God. A když s ním půjdeš.

A je and you're looking for another way. A říkáte si, Chtěl bych to jinak. I, I want to pray that you would learn to be led by the Holy Spirit. So, right now, would you just close your eyes as I pray? Oči, and if that's you, I want to encourage you in your heart to pray out to God. So, Jesus, I thank you that we can come to you as we are. And you will meet us where we are at. And I thank you that you call us to live a different way. That you speak to who we really are, not who we sometimes feel we are. And so I pray that you would speak life into people this morning. A tak tě prosím, Ježíši, aby si promlouval život. Abychom vnímali, že jsme milovaní. Aby mohli zažít tvoji lásku. A modlím se taky za sílu. To say Abychom dokázali říct ne. To our impulses and desires. Našim, to, některým našim touhám, našim pull impulzen, us away from you, který nás táhnou pryč. And people would experience the reality of God in their life. aby abychom mohli zažívat tvoji realitu. Just while our eyes are closed, I want to pray for another group of people. A ještě jak máme zavřené oči, chci se modlit za ještě za jednu skupinu lidí. And this group of people, you can relate to Peter. A tahle ta skupina se dokáže propojit s Petrem. Who always wanted to do things so well. Vždycky jste chtěli dělat věci hrozně dobře. But found that he just continued to make mistakes. Ale nějakým způsobem jste si říkali pořád to kazím. And the Bible talks about when Peter denied Jesus. A v se píše o tom, že Petr zapřel Ježíše. It says that Jesus looked at him. A píše se o tom, že Ježíš se na něho podíval. And Peter wept bitterly. A Petr se hořce rozplakal. Because he felt he had let down God. Protože cítil, že Boha strašně zklamal. He had failed to be who he wanted to be. Protože zklamal to, kým se měl stát. But the kindness of God to you this morning. Ale ta boží dobrota k vám dneska. Even when you have failed. Je to, že i když jste to fakt pokazili. God comes to you tak Bůh přichází přesně za váma a říká pojď vstáň. And Jesus in John 21 he makes breakfast breakfast for the disciples. Jejíš biblickým příběhu z Jana 21. kapitoly dělá snídani učedníkům. And he says to Peter. A říká Petrovi: Will you rise again to who I've called you to be? Říká: Vstaneš a budeš se znova stávat tím, kým jsem tě povolal, abys byl. He says, do you love me? Říká: Miluješ mě? Peter says yes. Petr říká: Jo. And he asked this question three times. And Peter continues to say yes. A říká, ano, znova, znova. And so this morning, if you feel like maybe you've let God down, or maybe you haven't been who you want to be, a nebo jste tím, kým být, maybe there are things in your life that you feel are holding you back, možná máte věci, si prostě, well, I believe Jesus is here this rzví. morning. I believe Jesus is here this morning to meet with you. A věřím tomu, že dneska tady je Ježíš, aby se s váma přesně s váma potkal. And to, to restore you to himself. A obnovil ten vztah mezi vámi. So Jesus, we pray for those. Takže Ježíši, modlíme se za ty. Who feel like they may have failed. Který se cítí, že fakt po Or pokazili. Made too many mistakes. Nebo toho pokazili už příliš. I thank you for your grace. Děkuji ti za tvoji milost. I thank you for your kindness. Děkuji ti za tvoji dobrotu. I thank you for your love. Děkuji ti za tvoji lásku. Help us, Lord, to live. Prosím tě, Ježíši, pomoz nám žít. Led by the Holy Spirit a abychom byli vedení duchem svatým. As we are called to be, Tak jak jsme povoláni. In Jesus name. Ve Tvým jménu. Amen. Amen.